Můžem? 3, 4, školní výlet 2016! Fresh and light, won't let me go. Your ultra light beam staring at my soul. Your galaxy, my shooting star. A supernova aiming straight for my heart. No one does it better than, better than, better than. No takže teď jakoby jsme se fotili a prostě jakoby jsme youtuber. Jsem spadla. Jsme youtubers, protože vlastně trošku. Takže jakoby teďka už na nás čeká článka. Už na nás čeká. Poběhne. Ahoj. Řekl mi, že se jmenuje Maximilian Haník a prostě jsem zjistila, že prostě on teď utek už domů, jako měla sebe černý oblečení, ale prostě jmenoval se Maximilian, takže to je všechno, co jsem vám chtěla říct, ale jmenuje se Maximilian Haník, prosím, hledám kluka z autobusu, jo. Takže nyní jsme na nekonečné cestě do kempu, bylo nám řečeno, že to budou 2 kilometry. Sliby chyby je to 4. A v tomhle vedru je tak 40 kilometrů. Mám rád!
něco. Feel like cheating on me.